No keď skončí tréning a nejako to rozdýcham, tak sa z toho občas trošku ešte tak spamätám v tej šatni, že príde tréner, že čo tu ty ešte robíš a ja. Když jsem přijel po nějaké době nebo po tom náročném tréninku jako domů, tak jsem říkal, tyjo, mám to jako zapotřebí už. Nikdy jsem si nemyslel, že Peťo si vie takto stiahnuť na dno, na tréninku, že vyžmíkal zo všeba maximum. To jsem si nevěděl představit. Jakože. A Andre, okamžitě do klece, těžký váhy, tak jsem samozřejmě šel taky, jak jsem tam byl. A po druhém kole, hej, musím si spočnout, nikam nejdeš. A teď pět kol v kuse jsem se tam nechal jako doslova řezat. Tyjo, hej, tak jestli bude pokračovat ještě celý ten týden, to bych se úplně z toho... Jontáček si dám. Minulý týden na mě přišla hodně těžká krize a potřeboval jsem už prostě vypadnout, tak jsem tady. Nacházíme se v Budíšově nad Budíšovkou a jel jsem tady za svojí sestrou po celém týdnu vypnout hlavu pořádně. A segra pro mě znamená, to je moje rodina, no? Tak jediná, že prostě jak se s těma rodičama prostě nestýkáme, nemáme jak, tak když to vezmu a mám sestru a ona má super manžela. To je moje rodina. Prostě brácha. Je brácha, no. Krev je krev. Párkrát jsem mu dala do čuní. Fakt řezala mě dost, celkem když se to vzpomínám. Prvě mám tyhle myšlenky. Jo, seděli jsme na gauči a takhle mi bral nos a takhle s ním křupal a já. Co s tím je? Hodně dospěl. Za těch pět let se hrozně posunul. Posunul se a je jako super člověk. Tak jsem od 18 začal bydlet prostě sám a musel jsem se postavit na vlastní nohy. A když mi segra třeba v něčem pomáhala nebo takhle, tak jsem už musel přepnout úplně, dát to pryč, no. A na druhou stranu mu to hrozně pomohlo, že se takhle osamostatnil a začal fungovat sám. Před dvěma, třema lety, jak jsem začal boxovat, tak jsem na takové období, kdy to bylo hodně jako těžké, no, že to vůbec nekončilo. Furt jsem si užíval života doslova a pak jsem se jednoho dne ráno probudil a řekl jsem si, hej, tak to už takový být nechci vůbec. A hlavně bere to s pokorou, že? A s respektem. Když ti lidi prožijou jako v tom dětství třeba nějaké nehezké období přesně, kterým se jako špatně vypořádá, tak si to táháš do té dospělosti, víš? A táháš to na ostatní lidi a prostě táháš to třeba, nechci říct jako do vztahu, ale prostě i ty nálady a takhle, prostě než se s ním člověk vyrovná, to trvá. Nechtěla bych být bez něj. Musíme ich sekať, pretože ja som tréner, ja nejsom ich kamarát. Vždycky dávam nejaké prezývky. Čiže vlastne Peťo, keď mi došiel, tak bol taký rúžový pudlík. Ale bol akože pudlík, taký honosný. Už pomaličky prešiel na Fox Terriera. Hej, takého
tuhejšieho a ideme urobiť z neho pitbula. V podstate, čo sa týka tréningu, nemám výhrady, je dobre nastavený, má také tie vôľové vlastnosti, čo mu človek povie, to vykoná. Ja nemôžem povedať, že by som bol nejako spokojný, to, ale tá moja spokojnosť pramení z Iliovej spokojnosti a Ilia tak nejak není spokojný, podľa mňa ani dnes, akože tréning to bol ťažký. Však ešte sa musíme pohrať s tou psychikou troška ho tak predstaviť, aby fakt bol z toho Fox Terriera ten Pitbull Terrier, hej. Ja som si to nevedel ani predstaviť, ako to reálne toto funguje, ale v tomto gyme trénujú zvieratá, to bolo neskutočné. Vyžmykali sme úplne maximum, to fotbalový tréning, kakauko. Robíme všetko, hej, robíme postoj, robíme zem, robíme sílu, robíme rôzne veci. Vyhráš, poď, a ideš! Dávaj! Nemôžeš tak dopadnúť, ak hej, čo nemali kondičku a potom sa čudovali, že prehrali. Dreme na sebe, poďme, robíme to teraz. Potom budeš oddychovať. Budeš kúkať cez tej ďaleko hľad do hviezd. Poďme hore hlavu. Ďalej, nepúšťaj to. Si pitbull. 3, 2, 1, čas, daj. Super, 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 super. Veľmi dobre. Idem dole. Dobre, ale dobre, dobre, dobre. Nebudem robiť krivé hubičky. Sme natrenovaní. Tak, vedete, troška vydýcham. To bolo také, že to akože na hentom stroji to fakt ťa tak, to ja neviem, no, proste musíš dýchať a ja už som nevedel, jak mám dýchať, proste už to... Celý štvrtok som telefonoval s ľuďmi z OKTAGONu, asi s tromi rôznymi, že ako bude vyzerať dnešné natáčanie a proste padlo tam, že bude sparing s Gábonom. Sofia, máš chránič? Tak poďte. V kúte duše sa bál toho, že príde sem Gábor a že bude chceť si dať so mnou, že prvý regulérny sparing. Ten ma zabije. Na to baba, na zápasy, takže vôbec to nebude šetriť. Volám sa Sofia Kanatová, vlastne k MMA som sa dostala až v januári tento rok. Dobre, pojete 5 minútové kolo, žiadne lakte, žiadne kolena, žiadne kopile, údery, presuny. A potom prišlo dievča, zabilo ma dievča. Uvedomte si, že toto bolo jedno kolo z troch, hej, MMA. Ešte tam neboli kopy, lakte, kolena. No to si, musím sa naučiť si tak nejak prenastaviť hlavu, aby som išiel tvrdo, no. Ojo. Vy. Ojo. Riadite ruk. Hop. A už ho máš, už ho máš. Už je tvoj. Opa. Dávaj, dávaj. Hej. Ja som nechcel byť to dievča bezťami, ale ona ma byla. To je jedno, či si baba alebo chalan, tak proste musíš ísť na tvrdo, lebo však každý chce vyhrať a nechá tam to najlepšie zo seba. On ide do tej klietky, kde sa idú zosekať oni potom, tak ja ho nemôžem tu rozmaznávať a dávať mu nejaké medové motúzy po podnos a tlapkať mu po pleci, aký je skvelý, keď není, hej. Ideme otužovať s takou špeciálnou lapou, ktorú už by som mal vyhodiť, lebo je nefunkčná, ale špeciálne ju využívam na tieto účely. Koľko môže mať? Čiže je to veľmi ťažká lapa. Poďme! Vyder! 10! Chodí trénovať dvojfázovo, aj keď je bolavý, dorantaný, vždycky dojde. Skoro vždycky, raz za čas nedojde, ale to už minimalizujeme, lebo vie následky. A ja viem, že on má silné bolové vlastnosti a že to dá. Neverím, že to nedá, lebo ideme skúsiť to, čo minule vlastne už raz dal. Skoro to dal dvakrát. Ideme šplhať lano. Áno, naše lano není nejaké 1,2 m, jak niektoré gymy, čo majú strop nízky. My sme tu v kráľovstve MMA, OFE, a tu sú vysoké stropy, čiže lano je upevnené veľmi vysoko. Preto trénujeme viac než ostatní, lebo tu máme dobré podmienky a on je rád, že ich má. Niekedy tak nejak, keď si spätne rekapitulujem, čo sa stalo, tak som na seba taký nahnevaný, že ty kokos, tam ten sparing už som tak vypúšťal. Si hovorím, že proste kokot. Určite toho neľutuje, lebo on proste vie, do čoho ide, on si dáva rád takéto výzvy.
Som rád, že sa mi to venuje. A že ma nešetria. Po čo tam vypustím toho pitbulla blondiavého, tak tam bude strikať krev. Som odhodlaný ukázať 100% výkon. A co nejvící úderu? Prostě předvést výkon a pamatovat na to, že jsem udělal max. Už jsem asi do toho nemusel nějak takhle jít, ale já jsem si řekl, že to mě teď jako v životě posune ještě víc než tohle. Jakože natočím novou sérii na YouTube, to asi úplně jako těžko. Tohle je zas něco, co mě posune jako člověka uvnitř. Ten nekomfort, ta bolest, prostě to odříkání a potom, když se ohlídnu jako po tom všem zpátky, tak si řeknu, to jo, dobrý. Má strašný bomby ten kluk. Musím si trochu pokrčat. To říkám jenom kvůli kameře, nebojte. Vůbec jakýkoliv sport je prostě pro děti skvělou výchovou a u toho bojového sportu to podle mě platí dvojnásob. Co teď chci, no, dokázat sám sobě, že to zvládnu, protože ono je to pro mě jen jako z takových nejtěžších zkoušek a jde jako největší soupeř jako v tomhle jsem spíš já sám sobě, jo, než to jako co bude a říkám si, že pro mě je teď už jako vítězství ta cesta. Běžný člověk prostě nedělá takhle tvrdý sport nebo nedělá ho na vrcholový úrovni a každý člověk, který chce něčeho dosáhnout, něčeho výjimečného, tak sám o sobě musí být trošku výjimečný, musí být jiný. A to Láďa je. V této fázi jsme vlastně jaký fázi seznamování s tím sportem, protože pro ně je to úplně něco nového. První půlku kola úplně volně, jo? Hlídej si jenom dobrý postoj, dobrou práci těla, pak v půlce ti řeknu a zrychlíme to, jo? Ale samozřejmě to člověk na něj nemůže navalit hned od začátku, hned to prostě tady sedří z kůže dvoufázovýma tréninkama. Musí se do toho trošku jakoby dostat, protože jinak by tam samozřejmě bylo pro něj riziko, že se buď zraní, anebo že u něj přijde rychlá deziluze, že to prostě na to prostě nemá. Pracuji s tím prostorem, jo? Zvykej si na ten prostor, až si držíš před klece, od pletiva, si jdu direkt a s krokem háčit, jo, krátkej. Trošku kratší, nenabít tolik rukou, pracuje tam víc nohama. Jo, směl, jsem týden sparingy a někdo mi říká, ty ho nesmíš sparovat tak moc, pak jsi měl koktat, a blbost. A pak jsem měl týden jako úplně plný a přijel jsem doma, blb, udělej blbeče si. A jo, co se se mnou děje, ježišmarja, fakt jako, že to bylo, je to takový, jsi pak z toho takový vytěkaný. Už je tady kamera, už tě přestanu chválit. Už tě přestanu chválit. Ale na YouTube je dobrý. To tělo se na to a ta hlava taky hlavně se na to musí připravit. Mám dny, kdy mi to jde úplně, si říkám, hlava za ní. Pak tam jsem a jo, tak doufám, že skončím a jsem učetlený. A pojď, přední, zadní. To je ono, vytoč ty zápěstí do toho. V této fázi si hodně zaměřujeme na to, aby získal nějaké základní návyky, základní technické návyky, jak se hýbat, jak pracovat s tím tělem. Vytoč tam to zápěstí, tu pěst, jo, a to rameno si tě přetočí, schováš si tu bradu, jo, potom tam bude těžký tě trefit na tu bradu. No, to je ono, to je hned lepší. Jak se chcete prát s někým, když vy neumíte ovládat svoje vlastní tělo? Takže teďka se učíme ovládat to svoje vlastní tělo a YouTuber je dobrý. Si dáme na tričku do zápasu. Ne? Ale kde si ma to zobral? Ještě si pohoď! Však to je úplná brutalita do prdele, já čiš se to nemám na hovoru. Mně napadlo, že to je možno zlý nápad. Tam zobrat tatka na takýto turnaj tak zblízka. Jak ty, keď vybehneš na bicykli kopec a máš dobrý čas, tak toto je pre nich ten adrenalin. Najprv som bol z toho úplne v šoku. Tých prvých 50 minút to som len rozdychával. Je to úplně jiné doprdele. Jak v telke, že? Jak v telke, no. Že ono to možná mohlo být pro ně dost stresující vidět z 5 metrů, jak se tam typci bijou a lomí a jak tam prostě krvácají. A je to hlavně hrozně děsivé pro mě, jak jsem se nikdy nebyl. Tak je to také, že překonávání a vycházení z komfortné zóny. Ale potom se člověk do toho vžije, vidí těch lidí, ten tým okolo a
a už sa nebojím. Tak som tu bol aj s Iliom a vieš, že mi to tak ukazoval, že ma zobral pozrieť, jak sa chalani rozcvičujú. Zobral ma do šatne, vidieť, jak to tam vyzerá. Vyhadzovali ruky a hecovali sa proste. Potom som išiel takto s nimi na nástup, hen tam ako nastupujú a hrá tá hudba, tak ja som išiel tak poza nich a pozeral som hen tam, ako ich tam proste natierajú, aby sa tá rana zošmykla, aby im to netrhalo až tak. A celé toto som absolvoval a potom som sedel tuto za nimi a ešte som počúval, jak im tam kričia tréneri, že aby som si to vedel predstaviť. On nikdy sa nebil a teraz, keď je do niečoho takého, ja mám z toho strašne zlý pocit. Ty kokos, jak mu ide po tej nohe. Nechcel by som, aby to mamina videla. Ona to moc prežíva. Keď tam máte vlastné dieťa, otúka ho niekto, teraz neviem, či tam nebehne do toho ringu a nezačne tam robiť poriadky. Maminka. Naša maminka už mala jeden infarkt, takže určite nepôjde, ale fandiť bude. Akože určite mu to akože prospieva, vidím, že robí na sebe, pracuje na sebe, má to svoje plusy. Ja vám prosím sa povedať, že sú to mega, že sú to strašne dobrí ľudia. Čo hovoríš? Dobre, že? Keby sa to vrátilo, tak ho nedám na fotbal, ale dáme sa na bojové športy, akože, no veď to je úplne niečo iné.